Jako vážně. Já nejsem alkoholik. Já jsem degustátor. Víte, co má společného špenát a anální sex, že jo? To speš dětem jako odmala, tak v dospělosti nemají rádi. Tak to jsem čurák, no. Podlo se mi to? Ty to ale až... Ty píčo. Dobrý. Tě někam zavedu, Míša. Ne, vole. Sorry, nejseš můj typ. Ty vole, já chápu, zamiloval jsi se do mě, vole, tulili jsme se ve vířivce. Dobrý, pohodička, máš to ještě. Můžete mi do prdele říct, co dělá ten skurvený zombie v tom vláčku? Nejho, projíždí se, kouká se, ne? Ne, vole, on stojí ve stanici, kámo, a on si tam chilluje jak debil. To chyť na jízdu. Kámo, ne, vole. Ne, píčo. Oh, shit. No, jako v době, kdy neexistoval internet, když jako třeba bylo 12, kámo, věř mi. Mějeme se s dívkou Blesku, bylo to, co si nutně potřeboval. Ne, já jsem tam zahodil meč do píči. Oh, shit. Jak si říká jedna kapka, už to ťapká, jo. Já jsem půl hodiny vstával, nebo půl hodiny jsem vylízal z postele, protože jsem omylem uklouznul při vstávání, jako jsem se zvedal na rukou do kliku. A omylem mi ujela ruka, odemknul jsem si mobil a pustil jsem si TikTok, takže... Zkus používat mozek. Oh. Kdy se Rafín cosplay? Za 200 subů, vole. Začni giftovat, mám jí 20. Já bych chtěl třeba říct, že strašně super, že mám Shurelaju, která mi dává movement speed. Jakože já toho movement speedu potřebuju jako debil, abych utíkal co nejrychlejš, abych tam mohl naběhnout a všechny jsme mohli zabít. Jo, pardon, vole, já tam do prdel ani nedoběhnu. Uvidíte, že teďka mi ta hra dá pěkný gesto a já budu mít dobrý pocit. Okej? Okay? Jsme tam něco pěknýho. Prdám to. Jako, jak to vidíš teďka, tak to je rum. A tady nahoře jsem dal kolu na obarvení. A už mi ujela ručička, no, nejde nic. Jako je víkend, OK? Je víkend. A jinak ano, já mám problém s alkoholem, ale já se za to úplně jako nestydím. Já jsem si na to prostě zvyknul. Tak mám prostě problém s chlastem, no. Sadím se s váma do panáka, že tohle bude strašně nepohodlná pozice. Any man has an ear. To asi není pro Vincenta Van Gogha. Ha, ha. Pečný, chceš mě zabít? Obadu! Asi chce, vole. Ha, ha, do stromu! Au, do mě! Au, do mě! Nekoukám na zadek, já jsem mi přišel rozblázl. Oni volá! Kam on mě přejel? Line, neboj, myslím si, že na té chatě si Rudy a jeho dýmky užiješ. OK, nedořeknu toho, znělo by to divně. Kdo tě píchá, když ne já? Pro někoho je smysl života kariéra, pro někoho je smysl života rodina, pro Michala je smysl života alkohol, teda, nazdar mi kurvy! Pojď tady do postýlky. Dobrý vnitř. Hazej. Já jsem asi tlustej, no. Jako já nespadnu. No musíš se trefit do díry. Věř mi, už jsem se trefil do více dír než ty, no ten. Zero! Já tam... Ježiš! Já jsem v bázi! Okej. Jako, oni mi neotevřou dveře a mě to vypr... Kámo, doslova jsem mu proděravil břicho tak, že kdyby vole začal žrát špagety, tak to znělo z jak z jehelníčku. A týpek na mě kouká prostě. A jenom, kamra, nic se neděje, vole. Svojí poslední plachovku s pivem. A oni mu ji vzali a on kvůli tomu prostě umřel žízní. Tady to vidíš prostě ten pohled přímo na to pivíčko, víš, jakože neboj se, za chvilku si tě otevřu a vypiju tě až do dna. Ale oni mu ji prostě vzali a on tady jako ta ono, on tady jako vyschnul. Kámo, ta kočka za mnou zase zavřela. Ona za mnou zavírá dveře. Já čum na ní.
pro Martina. Boing, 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 boing. To je jenom pro tebe, Martine. S ním budu muset vážně promluvit asi. Vezmu mé šlahounek, jak je na nafukování míčů. Mé šlahounek. A teď spadu vezmu přes pitlík. Can I meet? Puss. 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 Puss.